Takže čau tady, vidíme vás v dalšího videa, dneska je tady se mnou opět Ondra. Jo, čaute. A máme další mapu, tentokrát jsem ji vybral já. Teďko to vybíral Ondra, přesně tak. A je to, co to je teda za mapa? Je to mapa Bludiště. Super. Tak my jsme si tady vzali nějaké věcičky. Máš nějaké tady maso? Jo, mám 5 masa. A my musíme ho upéct, ono je syrové. A kde? To nemusíme péct. Musíme, nás to zabije jinak. To není syrové. Ale to nás nezabije. Já to sice méně jenom těch. To jenom my. No, takže a tady by mělo být nějaké to Bludiště asi. Tady. Asi. Tak, každý půjdeme jinou cestou. Takže já jdu doprava, ty jdeš doleva, jo? Jasný. Potom se potkáme někde. Nesmíme čitovat, jasně, nesmíme se vznášet nic. A tady to je vlastně stejně survival. A je, rozpojka. Tak já jdu tudy. No, to jsem si asi vybral špatnou cestu. Ty, já už mám po 2 masech. Ty jdeš pomalu nebo rychle? Já jdu rychle. No, super. První slepá ulička. Masy. No. Jo, ty nemáš difficulty zapnuté, zapni si ji. Aha. Se napadá. To nejde. Jde. No to je jedno. Stejně mi to nejde. Ježíš, stiš si ty zvuky. To je hrozné. Ježíš. Maria. Já nevím, kurma jsem přišel. Yes. Ježíš, Maria, čau. Tak já jdu tu doma. Nechoď za mnou. Nechoď za mnou. Tady není. Co děláš, ty vole? Říkám, nechoď za mnou a ty jdeš za mnou. Jdu doleva, ty jdeš doprava, no. Dobra. Už zase leva. A tady je taky leva. Teda slepá leva. Musíme najít si, jo, tam se najíme. Nic. Tu tež nic. Musíme najít si, jinak zemřeme. Já mám 13 masa, kolik máš ty? Já mám všechno. A jo, ty máš, potkáme se a dej mi to maso, že já mám survival. Já mám taky survival. Ale jenže ty nemáš zapnuté difficulty. A to ani nejde zapnout. Na. Jo, mám usnout. Nechoď za mnou, jo, ty to tady. A já jsem tady chtěl. Stejně, musíme. Tu si Tudma asi šel, co? Tudma se našel. Tudma jdu já. Jondro, ty nemáš jít za mnou. To nejde za tebou. Fakt? Aha. Máš slepou? Ne. Ty brďo, musím najít si, jo. Já tu bloudím. Já nevím, kde jsem. Myslíš, že jo? Já jsem ani za nic. A co by mělo být v cíli, že potom? To by mě docela zajímalo. No. Co bude v cíli. Hele, mě už ubírají. Ty. Už jo? Tak to musíš běhat. Tak dej mi to jídlo. Vypni si difficulty. A to nejde, já nemůžu. Jde, víš já. Ale já nejsem ten, já nejsem, kdo to vytvořil. A jo, ty to musíš vypnout. Ty. Tak, dobré. Už to stoupá nahoru. Já už to mám. Co to je? Ježiši Maria. Ježiš, kde jsi? Ondra. Tady, já jsem někde uprostřed. Tohle tam bylo napsané, že to je uprostřed někde. Ty, já furt bloudím furt v té stejné cestě. Já furt bloudím stejnou cestou. Pomoc. Šedy? Ne, Ondra je v dalším. Ondra je sice v dalším kole. Já jsem. My god. Yes. Jo, já jsem našel cíl. Nenašel, to není cíl. Je to cíl. To bylo napsáno finish.
To je brzo, vlastně nepotřebuji brát jako. No ty seš prasa, ty vole. Co? No prdíš tu a se. I'm sorry. I'm sorry. Jakože já nevím, kde jsem. Já nevím, kudy mám jít. Kurňa, zase slepá ulice. Tu už mám pocit, jsem byl, ale poprošel jsem úplně všechno. Dobrý, jsem zpátky. Ej, co to je? Thanks for the my mom. On už našel cíl. Jo, tady já je. Já taky. Máš to? Nemáš. Tak blout. Ty vidíš moji cedulku, ne? Ne. Jo, super. Jenže teď kde? No, ale ty uvidíš moji cedulku. Počkej, já to zkusím obejít. To půjde. Jo, ovca. Co děláš, ovce? Juhu. O, dostal jsem aspoň papaj. Takhle se takhle, tady se bude takhle přežívat. Pojď za mojí cedulkou. Je, aha, tam ti vole, jsem takhle držel tamhle. No a ty vole. Ne, tak se teď jdi. Tě nevidím tu cedu. Jo, dobré. Chceš pozdě. Počkej, schválně, co je to? Nic. Také debelní cedy. Oh, ty moje zasala jako. Tak jo, tohle by mohlo být pro dnešek všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. To nějaký. Ups. Tak. To měl být počítač. Jo. Jdu zahrát. Jo, já si jdu zahrát. Počkej. Fight. Já nemám meč, ale... Máš? Nebyla. Měl jsi meč. No, já jsem poprvé neměl. To je fakt taky čurav, ale... Ježiši, já tu mám ty meče. No co, stejně si to odinstaloval. No, takže doufáme, že se vám tohle video líbila. Tenhle fight skončil docela jako... Bych ho zabil. Neměl si do mě bouchat, no. Já jsem chtěl pařit na počítači. Ty paříš na počítači a boucháš do mě. Jo, tam to vede. Můžeš pary. O, jo. A hovno v tom je. Ups. Tak zase jsem lezl nahoru, na hovno, že? Jako vždycky. Dělej, padej. Tak jo, doufáme, že se vám tyhle videa líbila. Dejte like, odběr, komentář, sdílejte tyto videa. My se s váma loučíme a zdarec.